tady. Bacha, světlo, světlo, vole. Ještě to můžeš. Ještě musíš dozadu. Tak. My se nevytočíme už, no. Vytočíme. Vytočíme se. Půjdeme nahoru ještě, víš. Půjdeme ještě do toho půl nahoru. Ještě to teda zvedně. Tak vy musíte, Aleši, vy musíte vidět, jestli to jde. No nemůžu. Nejde? No počkej, počkej, já uteču, mám musím utíct. Tak ty jdeš, tady pleteš. Hele, mě bylo to, maličko se ještě. Ale maka na kus. Já jdu asi až, počkej, jak se to bude dělat, až jsem tady nevedl do obyvák. No. Ale pozor na parohojatko, jo. Tak jde, půjdem? Budu jiný. Větší. Letošní. Počkej, tak co teda? Ty to polož dolů. Počkej, dáme to do křá.